Dámy a pánové, já vás zde opět vítám a dnes společně oprášíme jeden starší, ale velmi děsivý příběh upírky z Barcelony, jak byla tato sériová vražetkyně přezdívána. Příběh se opět pro mě řadí mezi jeden z nejzajímavějších vůbec a nechybí v něm ani překvapivé zvraty. Tak si udělejte pohodlí a můžeme začít. Na závěr jen připomínám svůj Instagramový účet – a také odběr mého kanálu. Endriketa i Iripoyes se narodila v Sant Fali de Obregat v roce 1868. Jako velmi mladá se odstěhovala ze svého rodného města do Barcelony. Lidé převážně z vesnic se v té době běžně stěhovali do větších měst, protože pro ně bylo poté mnohem jednodušší najít si práci. I to byl případ Endrikety která zpočátku vyhledávala práce jako služebná či chůva umovitějších občanů Barcelony. Jinže brzy zjistila, že za takovou práci je spousta dřiny a odříkání. Proto se rozhodla raději život zasvětit prostituci. Jelikož byla pohlednou dívkou, pracovala v prvotřídním nevěstinci pro bohaté muže ve čtvrti El Raval, známé také jako čtvrť červených luceren. Tato čtvrt měla vždy pochybnou pověst, přestože se na jejím území nachází největší barcelonské divadlo a věhlasný trh s potravinami. Díky své práci se Enriqueta seznámila s malířem Juanem Pujalo. Svadba následovala v roce 1895, tedy v době, kdy bylo Enriquetě 27 let. Svazek byl vše, jen nešťastný. Dle pozdějších výpovědí Juan brzy zjistil, že není jediným mužem v životě manželky, a také to, že se nedokázala odprostit od práce v nevěstinci. Ten i po svatbě pravidelně navštěvovala. Dále Endriketa disponovala velmi nepředvídatelnou povahou, která manželovi naháněla hrůzu. Docházelo k častým bouřlivým rozchodům které následovala řada vášnivých usmíření. Údajně se pár rozešel a sešel dohromady šestkrát, než přišel definitivní konec. Dle zdrojů manželství nebylo požehnáno žádným společným potomkem. Jak postupně Endriketa stárla, bylo jí jasné, že zájem o ní jako o ženu není takový, jako když mládí s prací lehké ženy začínala. Proto si v roce 1909 otevřela vlastní nevěstinec, který cílil hlavně na bohatší klientelu. Endriketa si moc dobře uvědomovala, že mnoho zákazníků disponuje různými choutkami, se kterými se muži v jejich postavení nemohou jen tak někomu svěřit. A tak se rozhodla za příplatek víc tříc různým zvrhlým praktikám. Jak to bývá v každé době, i mezi těmito muži se objevovali pedofilové, kteří se Endriketě svěřili se svým přáním, aby jim zajistila nějaké dítě dle jejich představ. Endriketa se neštítila ničeho a hlavně neslibované hromady peněz. A tak se vydala do části města, které obývala chudina. Sama se převlékla za žebračku a čekala na svou příležitost. Jakmile uviděla hezké a osamocené dítě, jeho osud byl spečetěn. Takové děti bez okolků unesla do svého nevěstince, kde je následně prodávala. Endriketě nebylo ani stydno stát frontu na chleba pro chudé, kde si vyhlížela své příští oběti. Zkoumala, zda jsou děti sirotci, kteří nebudou nikomu chybět, aby nedošlo k jejímu rychlému odhalení. V noci pak navštěvovala například Casino de la Arabasada a další místa, kam chodila barcelonská smetánka, aby se mohla předvádět a užívat si své bohatství. Veškerá pozvání ji zařizovali její movití zákazníci, protože Enrique bylo dobré si nerozněvat. Věděla víc než je zdrávo. Postupně si k práci bordel mama osvojila ještě dovednosti v okultních vědách. Kázala například to, že pití krve nevinných dětí může vyléčit tuberkulózu, a nabízela zázračné krémy a elixíry, které dlení zastaví stárnutí a prodlouží život. K výrobě těchto produktů používala ostatky dětí nejčastěji ve věku od 5 do 15 let, které osobně připravovala o život. Spracovala téměř vše krev, vlasy i kosti. Tuberkulóza byla v té době velmi obávaná nemoc, stejně jako řada dalších, na které neexistoval účinný lék a umírající se z té chytali. Na což Endriketa řešila. Její masti, obklady a lektvary se těšily velké oblibě a vše se brzy rozkřiklo. Bohatí se k ní hrnuli a neváhali Endriketě platit doslova zlatem za její služby. Jak ale říká známé pořekadlo, tak dlouho se chodí se čbánem, až se ucho utrhne. Endriketu v roce 1909 navštívili policisté v jejím domě. Zrovna u ní byl nakoupit jeden bohatý mladík z Barcelony, kterého policie odvedla společně s ní. Následovalo obvinění z provozování nevěstince, který nabízel zákazníkům děti. Jenže díky kontaktům na vysokých místech Nebyla nikdy souzena, protože dotyční se oprávněně obávali, co všechno by byla schopna Endriketa vyzradit, aby si zachránila vlastní kůži. Nakonec byla bohužel propuštěna. Když se Endriketa řečeno otrkala, začala krást děti ve velkém. Mizela spousta ratolestí z čtvrtí, ale v této době podobní jedinci nikoho nezajímali, takže i policie přehlížela fakt, že se ztrácí čím dál víc dětí a že jí jsou si případy nápadně podobné. Některé odhady mluví až o desítkách dětí, které měla tato upírka z Barcelony na svědomí. Spravedlnost si ale k Endriketě nakonec přeci našla svou cestu a byla opět začena. Žena ale příliš nespolupracovala a nikdy neřekla, kolik obětí má na svědomí, takže v počtu jejich skutečných obětí se jedná jen o pouhé odhady. Každopádně to, že děti mizely, byla realita. Lidé se velmi báli někde nechávat svoje potomky bez dozoru, protože mizela už i malá miminka. Vždy se ale našel nějaký nezodpovědný rodič, který své děti nehlídal. Nyní se ale vraťme k samotnému zatčení Endrikety a podrobnostem s ním spojeným. Dne 10. února roku 1912 unesla Endriketa svou poslední oběť. Tou byla Teresita Gitár Kongost. Jednalo se o dívku, která měla milující rodiče, kteří se nevzdávali a díky solidaritě místních hledalo celé město dlouhé dva týdny. To také nakonec konečně zvedlo vlnu nevole ohledně práce místních úřadů. Které nastálou situaci stále neřešili. Obyvatelům města nezbylo nic jiného, než převzít vyšetřování do vlastních rukou, a díky tomu se nakonec podařilo zjistit, kde se dívka nachází. Zaregistrovala ji totiž sousedka Endrikety. Holčička, které Endriketa ostříhala vlasy, se měla dívat z okna v prvním patře jejího bytu na adrese Karéponent. Nyní karé de Joaquín Costa s číslem popisným 29. To dívce pravděpodobně zachránilo život. Všímavá sousedka nelenila a začala se Endrikety vyptávat, co je to za dítě a že ho nikdy nevidělo. Chtěla vědět, zda se například jedná o její příbuznou a proč má děvčátko ostříhané vlasy. Endriketa jen naštvaně zatáhla dítě do bytu a zvědavé sousedce zabouchla okno před nosem. Sousedka jménem Elias si svá podezření nenechala pro sebe a okamžitě se rozběhla za místním prodejcem matrací, kterému řekla veškerá svá podezření. A to včetně toho, že se určitě jedná o ztracenou Teresitu. Dále mu vyprávěla, že její sousedka je velmi divná osoba, která dlení nežije počestným životem. Výrobce a prodejce matrací nelenil a okamžitě se vydal za místním městským úředníkem, který informace předal vedení města. 27. února roku 1912 se vydali dva policisté na adresu Endrikety s tím, že jim přišly stížnosti ohledně chovu kuřat v bytě. Ta se ale zrovna nacházela mimo domov. Po dlouhém hledání se jim jí nakonec podařilo vypátrat a informovali ji o obviněních. Dále si vyžádali okamžitou kontrolu jejího bytu. Endriketa se údajně tvářila překvapeně, ale nic nenamítala a v doprovodu policistů šla odevzdaně do svého domova. Když policisté vstoupili do bytu, vítali je dvě malé dívky. Jedna z nich byla nám známá Teresita, a druhá dívka prozradila, že jí se jmenuje Angelita. Při výslechu Teresita prozradila, jaké praktiky Endriketa využívá, aby se jí podařilo děti unášet bez povšimnutí okolí. Endriketa slibovala obětem sladkosti, které děti z chudších vrstev dostávaly jen málo kdy. Teresitu takto nalákala až k jejímu bytu, kde přes ní přehodila černou látku. A pak ji v rychlosti zatáhla za dveře. Následně dívenku Endriketa ostříhala, řekla jí, ať zapomene na rodiče a že se nyní jmenuje Felizidat. Dále dívku nutila a ti oslovuje jako matku. Místo slibovaných sladkostí dostávala Teresita jen brambory a starý plesnivý chleba. Pokud dívky zlobily, místo bytí je u noskyně bolestivě štípala. Dále měly dívky přísně zakázáno chodit k oknům, na balkón a do některých místností prostorného bytu. Teresita ale nikdy byt neopustila, přestože tu možnost měla, když Endriketa pravidelně odcházela pryč. Dále také vyprávěla, že se jednou Endriketa dlouho nevracela a tak se odvážila vejít do zapovězených pokojů bytu. Našla v pytlích zakrvácené dívčí oblečení v různých velikostech a také vykošťovací nůž. Ještě horší výpověď na policisty ale čekala z úst druhé holčičky, Anchelity. Ta se před příchodem Teresity skamarádila s pětiletým chlapcem jménem Pepito, který byl v bytě u Endrikety ještě před jejím únosem. Jednou večer měla Endriketa chlapce odvést, a Angelita je tajně sledovala škvírou ve dveřích. To, co viděla, ji poznamenalo do konce života. Protože Endriketa bez zaváhání malého hocha připravila o život na svém kuchyňském stole. U Angelity byl celkově problém s její identifikací, protože holčička nebyla schopna sdělit své příjmení, ale potvrdila Endrikety tvrzení, že jejím otcem má být jistý Juan. Endriketa se vše snažila svést na to, že se dívky ujala v dobré víře a že se má jednat o nemanželskou dceru jejího bývalého manžela. Ten ale u soudu veškerá její tvrzení popřel a tvrdil, že dívku nikdy v životě neviděl. Když si Endriketa uvědomila, že tato leši neprojde, přišla s novou historkou. Tentokrát v ní figurovala její švagrová, která jí měla dívku dát se slovy, že se narodila mrtvá. Ale Endriketa pak zjistila, že tomu tak není a tak si holčičku osvojila, protože její biologická matka o ní evidentně nestála. Ani tato změna výpovědi ale ženě nepomohla. A byla uvězněna ve věznici Rejna Amália. Při další podrobnější prohlídce Endriketina domova policie našla výše zmíněné pytle s dětským oblečením, nůž a také nejméně třicet malých kostí. Kosti nesly známky toho, že je někdo vystavil ohni. Dále se policistům podařilo dostat do jednoho zamčeného pokoje, který kontrastoval se zbytkem bytu. Jednalo se o hezky zařízený salonek, plný luxusního oblečení pro děti, které bylo ušito z těch nejlepších látek. To nejhorší se ale našlo nakonec. V posledním zamčeném pokoji skladovala Endriketa veškeré své krémy a lektvary a také připravené suroviny jako dětské vlasy, kosti či sraženou krev. Podobné hrůzy čekaly na vyšetřující ve všech ženiných nemovitostech. Kostry se nacházely ve zdech, stropech, zahradách a dokonce i vázách. Nalezené zbytky oblečení naznačovaly, že se zpravidla jednalo o děti z chudinských čtvrtí. Zabaven byl i Endriketin Deník ve starožitné vazbě. Do něj zaznamenávala veškeré postupy pro vytváření léků, a také si tam zapisovala šifrované poznámky a platby, dále jmený seznam významných osobností města, včetně jejich rodinných příslušníků. Zde opět vyplula prohnilost, která se městem nesla. Protože policie se všemožně snažila, aby seznam Endriketiných pravděpodobných klientů neunikl na veřejnost. Údajně byl seznam kontroverzní a Endriketa nikdy nepotvrdila, že se jednalo o její klienty. Veřejnost ale tomuto vysvětlení stejně nevěřila. Lidé z nižších vrstev tušili, že se vše jen zamete pod koberec a smrt jejich dětí zůstane bez trestu protože spolupachatelé těchto zvěrstev byli významní doktoři, politici, podnikatelé a bankéři. Policie ale s pomocí novin uklidnila obyvatelstvo města, že seznam měl být jen snaha Endrikety vyvléknout se z případného trestu. Jako svědkyně proti Endriketě také vystoupila jedna žena, která v ní rozpoznala únoskyně jejího dítěte z minulosti, a dále matka Pepíta, kterého údajně Enriketě v dobré víře svěřila, protože se sama nedokázala o dítě postarat. Když se po něm později scháněla, měla jí Endriketa říct, že je dítě vážně nemocné a léčí se na venkově. To samé měla tvrdit i jedné ze svých sousedek, když se na chlapečka ptala. Pepíta už se policistům najít nikdy nepodařilo. Endriketa se po svém převozu do věznice Brejna Amália rozhodla sáhnout si na život, a to pomocí dřevěného nože. Lid byl rozezlen, protože tuto ženu chtěli vidět pikat a to při popravě garótou, kdy je odsouzený uškrcen buď například pomocí řetězu, lana, drátu či vlastce. Endriketin čin nebyl úspěšně dokonán a věznice přijala opatření, aby se nic podobného neopakovalo. K popravě této vražetkyně ale nikdy nedošlo, protože Endriketa byla 12. května roku 1913 po roce a třech měsících ve věznici umučena svými spoluvězenkyněmi. Městem se nesly klevety, že je to práce boháčů, kteří nechtěli, aby si během plánovaného soudu pustila žena pusu na špacír. Nikdy se tedy ani veřejnost nedozvěděla, z čeho všeho měla být Endriketa obviněna a je zajímavé, že jako příčinu úmrtí úřady uvedly rakovinu dělošního čípku. Na závěr se ale napřípad podíváme i z jiného úhlu, protože barcelonský spisovatel Jordi Corominas ve své knize Barcelona 1912 provedl detailní výzkum Endriketina života. Dle něj byla většina informací hrubá a nepodložená. Údajně se u Endrikety měly projevit psychické problémy po tom, co mělo zemřít desetiměsíční dítě, o které se starala jako o vlastní. V důsledku toho unesla další dítě, o které se chtěla starat. V Endriketině bytě měl žít ještě její dědeček. Dle Koromína se je tento případ jen temnou městskou legendou. Dle dalších autorů se měla Endriketa jednoduše stát ideálním obětním beránkem, který měl zakrýt všechny nechutnosti, které páchala místní pedofilní sebranka z řad boháčů na dětech. Ty byly také často prodávány do zahraničí jako děčtí otroci, do nevěstinců nebo aby žebrali pro své majitele peníze. Výpovědi unesených dětí Endriketou měly být vynucené. A údajně se mělo dokonce později prokázat, že Angelita byla skutečně dcerou sestry jejího bývalého manžela. Nalezené kosterní pozůstatky dětí pro změnu měly patřit zvířatům, ale lékaři, který to prohlásil, mělo být novináři vyhrožováno a téměř ho napadli. K jedinému, čemu se Endrike takdy oficiálně přiznala, bylo to, že nabízela jako prostitutku sedmnáctiletou dívku v nevěstinci na Karej Sabarej a že prováděla nelegální potraty, ale nikdy, a to ani pod nátlakem nepřiznalo, že by někoho sama zabilo. Konečný úsudek nechám na vás. Ale ať se v Barceloně dělo cokoliv, vždy nám vyjde stejný výsledek a to, že trpěly nevinné děti. Jinak se moc omlouvám za otřesnou výslovnost španělštiny potažmo katalánštiny. Ani jeden z těchto jazyků není mou parketou. Závěrem to vezmu z trochu veselejšího soudku. Přeji vám poklidné Velikonoční svátky a budu se těšit zase příště. Vaše krymiska.